Předpokládáme, že mezi vámi je už docela hodně lidí, kteří Portál 2 dohráli. Pravděpodobně úplně všichni. A možná se jim potom o Portálu 2 zdálo, anebo chodili po ulicích a říkali si, jo, tamhle do zdi by jsem dal ten modrý, tamhle nahoru bych dal ten oranžovej, jo, to by bylo zrychleníčko, to by bylo parádní. Samozřejmě i tvůrci nejrůznějších internetových klipů se Portálem nechali inspirovat a Portály zařadili do svých kreací. Proto jako první uvidíte, jak by se popasoval Mario s úrovněmi a s nepřáteli, kdyby měl zbraň z Portálu. Hned potom je ke shlédnutí naprosto maniakálně geniální výtvor fanouškovské lásky, a to sice plyšová věž. Ne taková ta, která říká I'm different, ale taková ta, která říká I see you. A poslední z toho nepřeberného množství klipů, které se vážou k Portálu, je příběh muže, který si v Americe zašel koupit do obchodu hru a nemohl si vybrat mezi Mortal Kombatem a mezi Portálem. Takže z toho udělal Portal Kombat. Wait, what is that? No way! Nuh-uh! Not this time! Ah, oh, shit! Finish in.
Míchání reálného světa s virtuálními proprietami není jenom otázkou AR nebo augmentované reality nebo posunuté reality, jak chcete. Je to i záležitost pro mladé tvůrce, kteří vlastně do natočených reálí reálného světa dávají virtuální reálie nějaké hry. Vybrali jsme tady několik opravdu velmi povedených klipů, které dokumentují vlastně tenhle sílící trend, který je možný díky tomu, že programy pro vytváření a pro prolínání těch virtuálních kulis a natočených záběrů z reality, tak jsou stále dostupnější a jednodušší na ovládání. Jako první tedy uvidíte, jak by vypadal Mario v reálném světě, pak tam bude variace na Angry Birds z iPada nebo z iPhonea, možná to znáte, akorát se to jmenuje Naštvané sudy, pak bude takový drobný, hezký, tematický odsun ke Call of Duty. No a skončíme tak už skoro minifilmem z Killzone Extraction. Užijte si to, myslíme si, že to stojí za to. Somebody else shot me then. Oh.
doing? If we're gonna move, we gotta move now. There's too many of them. We don't stand a chance if we stay here. Let's move out. Let's get you out of here, sweetie. All right, boys. Brett and I are going to take the trenches. Troy, you and Adam scrub the second tier. Keep channel 3 open for communication. Get your fucking game faces on, boys. We move on my mark. Thank you.
copy? Zach, do you copy? Jesus Christ, where have you been? What's the word on airstrike? It's Troy. I have Adams. We're on our way. We'll be in the safe zone. Oh, shit! A na závěr tady máme hudební blok. Jak jste si všimli, v těch předchozích blocích se pokaždé vyskytoval Mario a nejinak tomu bude i teď. Jde o moskevské krasobruslení, kde se předvede krasojízda na téma Mária. Následovat bude písnička na motivy celého vesmíru her Zelda a uzavřeme to opět Máriem, tentokrát živým doprovodem na skutečné nástroje k hraní několika úrovní. Ono to video má docela hodně minut, my jsme takhle vybrali jenom asi 3 nebo 4 minuty, nebo kolik jsme to tam dali, aby se podívali, jak to vypadá hezky, když nezní kníkavá syntetická hudba, ale skutečné reálné nástroje. Dei giochi elettronici di Super Mario, questo era per loro una scelta anche qui particolare. Veramente i pattinatori si divertono, secondo me si divertono un po' a inventarsi situazioni che forse in gara ovviamente non potranno portare mai o sarà difficile vedere.
highs and lows. You didn't even say goodbye. You let me turn and pass you by. And no, you're not one to speak, but after all we've been through, all we've seen, I need to tell you how I feel. You knew me all this time. You didn't choose me. Listen. Hey, listen. We don't have to say goodbye. Think, don't let this pass you by. There are times where I wanna linger, reach out to you and touch your finger, see you laugh and smile again, to be together in the end. And why shouldn't we just go back? We'll fight, get a north till day turns black. Hit restart. Together we'll be, we'll never part. Listen, hey, listen. All this time I thought you knew me. All this time you didn't choose me. Listen, hey, listen. We don't have to say goodbye. Link, don't let this pass you by. Stupid how much I miss you, but since I left I can't get used to what it's like just being alone. Just can't function being on my own. And my love, it can't subside. Back in Kokiri, in your hat I'll hide. We'll be together, just you and me. Link, I love you, can't you see?